Sedí, no, nevidím. No. Medituje. Nespálete barák, už mi to. A pojď zpátky hned, a hned zpátky, Vítě. Tak jo. Yes. Sedící borec. No command, No command, Luky. Jdi s tím do piči. No co, pičo? Celebrity to nemají rádi, viděl, že někdo tak pičí. Jo. Co, vypni to, bo to pičo, šlapu na žeru. Jak ten kobrýš, ne? Jo? Povidlama. Jaký byl? Hej, mě to řekl, prčí. Co stopí to bude? Co děláš? A ty znám piču, to mě. Jaký byl kobrýš? Do piči. Víte, až jedno se mě dotkneš, tak ti pičo pleštík, vole. Já ho to pýtať vás býval. Já vím. Kurva. Víte, tak tancuj aspoň. Tancuj, vykruca. Nebo Superstar, to zpívat. Českou hymnu začít zpívat. Jo, českou hymnu, umíš drsně. Jezdí do Superstar, fakt pičo. Pičo, tak na mě pičo, všichni budou televize, vole. Pičo další, vole. On se dívala na ně. Já začnu pičit. Oni tady točijou, jak by řekl Míla. Vík už tam je buka. Taky tam musí. Vítě, ukaž zuby. Vítě, ukaž zuby. Jo, pojď, Vítě. Jo, Vítě, ty máš nějaké slovo. Ty máš páru, Vítě. Ukaž zuby. Ne, ukaž bys taky. Jo, to bys mohl. Co tady babi, vole? Co tady babi? Ne, mám žádné. Ty, čo? Ty pičo, Vítě. Vítě, ukažeš zuby? Ty bys vybil co slaskou. Vítě, ukaž zuby. Slaská by vybyla mě, ale... naopak. Vítě. Vítě. Vítě, září, Vítě, ukaž zuby, nebo zaři. To jo. Tak lížeš se svojí buďě prdel? Ne, úzko. Co říkal? Že jí mezi prstama, tak ty blány, ne ty plovaty. Vítě, zatancuj, vole, když tě natačím. Jo, no, babi... Vítě, možná i na internetu budeš. Oni sami jo, mají to. Jo, to vím. Asi slavný? Tam máš rapery, dívej, Vítě, tam máš rapery. 2.